Milí spolustudenti, jsem rád, že můžeme dnes odpoledne být znovu spolu. A víte, přicházím z Bangladéše, kde už pracuji 14. rokem. A hovořit o půstu, to je velice nepopulární, že zvláště v té zemi. Vítám vás všechny, kteří jste zde poprvé, nebo podruhé, nebo potřetí. My v tom kurzu už jsme došli k takové lekci, která je taková náročná, protože hovořit o půstu, mnozí lidé si předtím představují různé věci, které třeba k tomu vůbec, s tím vůbec nesouvisí. A proto bych rád, abychom tak nějak zkusili tomu přistoupit z toho hlediska jako křesťané. Víte, já rád vzpomínám na to, jak to bylo na počátku. Na počátku nebylo třeba žádného půstu. A velice se mi líbí ta slova, která pán Ježíš řekl. Mohou hosté na svatbě truchlit, dokud je ženich s nimi? Na svatbě hovořit o půstu, to je holý nesmysl. Ale on potom dodal a řekl, ale přijdou dny, kdy od nich bude ženich vzat a potom se budou postit. A dnes žijeme v době, kdy celá řada lidí, a můžeme říct, že celý svět je obrovskou nemocnicí. A možná, kdybych se vás ptal jednotlivě každého z vás, tak nakonec každý z vás byste mi řekl, víš, já mám takové potíže, takové problémy a porad mi s tím, že je to má zkušenost každý den. Každý den po pracovní době na klinice máme speciální školu, kdy se učíme o zdraví, kdy se učíme také i z Bible, jak lépe žít. A pak po modlitební chvíli přichází celá řada lidí nemocných, kteří prosí o osobní konzultace, o pomoc, někdy o modlitby za jejich nemoci. A všude, kdekoliv přijedu, do kterékoliv vesnice, města, školy, osady, všude přicházejí zástupy lidí s nejrůznějšími nemocemi. A teď chceme se ptát, co to je půst? Může půst nějakým způsobem mít příznivý význam pro naše zdraví? Kde vzpomínám, jednou jsem jel z kliniky na kole, a teď jsem si uvědomil, já mám ještě dvě pomeranče a teď jsem viděl u plotu dva chlapce, dva sirotky, dva hladové děti, dvě hladové děti. A tak jsem zastavil, pokynul jsem jim, aby ke mně přišli, ale v tu ránu tam nebyly dva, ale tam jich bylo nejméně 20. A teď já jsem byl na rozpacích, co dělat, já jsem se pokusil to rychle vytáhnout a rozdat, ale než jsem to stačil, tak nejméně 10 rukou do stejné tašky směřovalo. A víte, já jsem si uvědomil, proč jsem nejednal nějak rozumněji, nějak lépe a nějak rychleji. Je? Já jsem byl trochu velice tím zaskočený, že těch dětí tam najednou bylo tolik. Takže podle jednoho zdroje, Univerzum, na stránce 669, tam je napsáno půst, askéze, dočasná zdrženlivost od veškeré nebo vybrané stravy s cílem tělesného i duševního očištění, obrany proti škodlivým silám, podpory stavu extáze, pokání nebo duchovního zaměření na Boha, často jako součást kultovních úkonů. Nevím, z jakého důvodu jste dnes přišli na tuto přednášku o půstu, jestli vás vede ta očistná kůra, anebo kvůli meditaci a lepšího porozumění Božího nasměrování a poznání Boží cesty v našem osobním životě, anebo hledáte spíše tu cestu toho léčebného půstu, je? Ale každopádně
co na vaše hladovění říká lékař. Víte, je velice dobré nejdříve se nechat lékařsky vyšetřit, poznat svoji diagnózu. To je to klíčové, to je to základní, to je to nejdůležitější. Pokud si nepřipustíte vaši diagnózu, nemá smysl léčit. Já ještě, když jsem pracoval v Praze na druhé stomatologické klinice a na tom chirurgickém oddělení, vzpomínám, každé pondělí v jednu hodinu jsme měli přípravu pacientů na operace na celý ten týden, kteří budou pak rozděleni na jednotlivé dny a budou operováni. A vím, jak s panem primařem a vedoucím oddělení jsme volali jednoho pacienta za druhým, dávali jsme rentgenové snímky, veškerá vyšetření a teď jsme rozhodovali, o jaký druh operace půjde. A vzpomínám, že čas od času tam byli pacienti, kteří řekli, já s tím nesouhlasím. To není pravda. Já nesouhlasím s tím, co jste mi řekli o mém zdravotním stavu. Živě si vzpomínám s jedním mladým pacientem, který se někde porval v noci v nějakém místě, přišel se zlomenou čelistí. Na rentgenových snímcích byla jasná linie lomu z několika úhlů, že jsme mu to podrobně vyšetřili, ale on řekl, to není pravda. Já s tím nesouhlasím, já se nechci nechat operovat. Co jsme měli dělat? I když se mu čelisti pohybovaly, nebyly vůbec spojené, ten člověk nepřijal diagnózu a odmítl operaci. A nám nezbývalo nic jiného, než skutečně z bolesti toho člověka propustit, protože on se nechtěl dát operovat. Takže to první a to základní je, potřebujeme stanovit diagnózu. No a je nás tady hodně, že těch diagnóz je hodně. Jaká existují rizika při hladovění? Dnes nebudeme stanovovat diagnózu, ale půjdeme už tak nějak k léčbě, protože hladovění za účelem mládí bylo doporučováno již ve starověkém Egyptě v 15. století před naším letopočtem. Že půst doporučovali také Pythagoras a Avicena, že známí filozofové a lékaři. Léčebné hladovění se rozšířilo na začátku 20. století, jak můžeme se dočíst v knize Léčba půstem a jinak. Já osobně mám jednoho svého spolupracovníka, on je z Německa a jeho manželka dělá léčebné půsty, že 3-týdenní speciální semináře nebo kurzy a ona svolává všechny ty zájemce do určitého místa, sanatoria, takového léčebného zařízení, no a tam používají půst pro léčbu. Ne? Podle pera jedné autorky, Ellen Whiteové, lékař však musí znát stav pacienta a nesmí dovolit, aby byl dlouho omezovan v jídle, aby nezeslábl. Často poslouží krátkodobý úplný půst, za nímž následuje prostá strava a příroda si v nemoci pomůže sama. Mnohý trpící by nalezl zdraví, kdyby jedl měsíc i dva nanejvýš střízlivě, byť by to znamenalo sebezapření. Nejednomu člověku by více než léky posloužil jednodenní půst každý týden. Já bych se chtěl zeptat, je tady někdo z vás, který se postí každý týden jeden den? Ani jeden. OK, very good. Je tady někdo, kdo se postí 2 dny v týdnu? Ne, nebojte se půstu.
Půsty jsou skutečně velice dobrou metodou pro naše zdraví a pro prosperitu a skutečně já mám s půsty velice dobrou zkušenost. Bydlím už 14 let v Dáce, že v Bangladeši, kde je horko ne takové jak dneska, to je příjemné teplo, že? Ale to horko, které tam je, když už teploty jdou nad 40 a už je k 50 a je vlhko, že? A to slunko buší do vás, že? A to je jak v peci, no tak to potom můžeme hovořit o výhni, že? Je pravda, je dneska horko taky, že? Ale chybí ještě tomu vlhko, komáři a všelijaká další hudební pozadí, že? Které je tady, ale je trošku jiného druhu. Ale já se plně ztotožňuji s tím, co tady je napsáno. Zastánci léčivého hladovění tvrdí, že nucené hladovění se od tohoto léčivého liší jako nůž bandity od skalpelu chirurga. A já to mohu živě potvrdit ze zkušenosti, kterou mám v Bangladeši. Víte, tam lidé posti, ne proto, že chtějí, ne proto, že se proto rozhodli, aby byli zdravější, ale proto, že nemají nic jiného. A oni, pro ně půst, to je hrůza. Je, když já třeba jim řeknu, abychom třeba se postili, víte, tak to nikdo nechce slyšet. To je to nejhorší, protože oni žijí, aby přežili. Mnoho lidí jenom jednou za den, protože nemají možnost se vůbec k jídlu dalšímu dostat. A kvalita jídla je podstatně horší než tady. Je? A také plnohodnotnost jídla, to je obrovský rozdíl. Mnozí lidé jedí jenom jednou za dva dny. Je? A mnozí lidé, a to není jich málo, umírají na následky nedostatečné výživy a v podstatě na ty komplikace hladu. Jsou známy pokusy s laboratorními krysami, kterým omezili přísun potravy a tyto žili 2 až 3x déle než jiné krysy, které měly normální přísun stravy. Já jsem o tom přesvědčený. Mnozí lidé by žili daleko déle, kdyby jedli podstatně méně. A kdyby si dopřáli léčebné půsty, že? Rozumné, moudré, ale opravdu dobré léčebné půsty. Že? Tady, promiňte, je to tady tak nezrozumitelně, ale je tam napsáno, že v době nuceného hladovění zvířat se zjistilo, že tato umírají dříve, než dojde k vyčerpání všech zásob energie, a to v důsledku intoxikace odpadními splodinami. Mnozí lidé také, když zjistí, že teď jsou v místě, kde budou muset hladovět delší dobu, jejich psychika, jo, to je to nejhorší na tom. Oni by i ten půst přežili, je, ale mnozí lidé prostě psychicky tak strádají, že prostě se toho vzdají a třeba i na to doplatí. Je? Proto, víte, naše zdraví začíná v naší mysli. Podle toho, jak myslíš, takový jsi a tak jsi taky zdravý. Protože rozum, mysl, to je ten královský orgán, to je ten government, to je ta vláda toho našeho organismu, z kterého vychází ty impulzy, ano, které dávají příkazy všemu tomu ostatnímu, co je tomu podřízeno. Z hlavy jdou vlákna nervová ke všem orgánům. A tam je ten řídící orgán. A jestliže to tam dobře všechno funguje, je, takže všechno ostatní taky dobře funguje. Jestliže máme dobrý metabolismus, tak v podstatě se v tom těle nemá jak nemoc uhnízdit. Co se v nás odehrává během půstu, během hladovění?
A teď zkusme se rozhodnout, že budeme postit. Nekamenujte mě, ale co se to vlastně teď v tom těle děje? Ne? Pocit hladu po několika dnech mizí. To je moje osobní zkušenost. Já jsem se dlouhodobě postil, tak já velice dobře vím sám ze své vlastní osobní zkušenosti, co se vlastně v tom těle, v tom organismu děje. Je? Vyčerpání alkalických rezerv, acidóza, stres, to může nastat, ale když se na to dobře připravíte a víte, co vlastně vás bude čekat, tak ten stres vlastně nepřijde. Velice moc záleží důvod, pro který jste se rozhodli, že se budete postit. No. Zhoršení funkce jater, syntéza močoviny, to může nastat, proto je velice dobré, když se předem necháte dobře vyšetřit, abyste věděli, jak vaše orgány, speciálně ledviny, játra, slinivka, parenchymatozní orgány fungují. Tělo ztrácí cukry, tuky, bílkoviny, hmotnost. Že? To s tím počítejte dopředu, že to přijde. A záleží také, jak dlouhou dobu jste se rozhodli, že budete postit. Je. Když je to kratší dobu, jeden den, tak v podstatě ne, to je velice dobrý post a velice takový ozdravný. Ale kdybyste se rozhodli třeba pro jeden týden, nebo pro dva týdny, anebo třeba pro jeden měsíc, že? Tak potom je třeba s tím velice moudře počítat. Že? Okay. Tělo dává do oběhu své vnitřní zásoby. Že? Budou se rozpouštět tukové buňky, ale počítejte s tím, že v těch tukových buňkách jsou toxiny. Že? Proto, když se začnou teď rozpouštět ty tukové buňky a ta energie z tuku tělo začne používat, tak se vám může situace jako kdyby přihoršit, protože ty jedovaté látky, které byly těma tukama obaleny, které byly tam nějak uschovány, se teď rozpouští a dostanou se do oběhu. Že? Proto s tím musíme počítat a potřebujeme to vyplavovat. Že? Proto musí být zvýšený příjem vody, jak o tom budeme dál hovořit. Je? Největší ztráty má tuková tkáň, pak slezina, játra, svaly, krev, ledviny, kůže, střeva, plíce, slinivka a nejmenší ztráty má nervstvo, srdce, protože tam dochází k tomu přednostnímu zásobování. Máme nedostatek vitamínu a minerálu. Klesá imunita, enzymy, hormonální změny. Dochází k osteoporóze, vnitřnímu rozvratu a dystrofie. Ale že právě, aby k tomu nedošlo, proto se na to potřebujeme dobře připravit, je velice dobré si o tom přečíst hodně literatury, taky se poradit s lidmi, kteří už takový půst měli. Hlavně teď myslím na takový, když se rozhodnete třeba pro tu Broisovou metodu, že? Pro Broisovou metodu, když je ten půst 42 dnů, že? A to je takový ten léčebný půst, pro který se někteří lidé rozhodují, když mají těžké onemocnění, že? Kdy hrozí třeba i ztráta života a podobně. Že? Takže tady je velice dobré mít velmi dobrou přípravu a spojení na lékaře a na lidi, kteří už takový půst sami absolvovali. Velikost zásob, které může tělo při hladu do stavu naprostého vyčerpání využít, tvoří asi 40 až 45% jeho hmotnosti. Do ztráty hmotnosti o 20 až 15% nebyly v orgánech zvířat zjištěny žádné rozvratné změny. V Broisové metodě těch 42 dnů, to je těch 6 týdnů, že? Tak tam se počítá ze ztrátou zhruba 15 kg. A teď velice moc záleží na tom, jestli to se rozhodl člověk, který má 100 kg, že? A nebo člověk, který má 50 kg.
Že? Tak to je podstatný rozdíl. Že? A dále, žádné, proto i doba hladu by neměla trvat nad tuto hranici. Při dnešních metodách léčebného hladovění se ztráty hmotnosti těla pohybují kolem 12 až 18% za 25 až 35 dnů. To je zhruba ta hladovka jednoměsíční. Ne? Výzkumy IP Pavlova ukázaly, že 7 až 9. den hladu žaludeční sekrece zcela ustává a nastupuje takzvané spontánní sekrece obsahující značné množství bílkovin, které se opět vstřebávají sliznici do krve. Vzniká ta zvaná adaptace. Okay? Takže nedobrovolné hladovění to je kompletně něco jiného, než dobrovolné, zvolené hladovění, pro které jsme se osobně rozhodli a které sleduje, že určitý cíl, pro který jsme se rozhodli hladovět. Že těch cílů může být několik, od těch duchovních až po ty zdravotní. My tady budeme hlavně hovořit o té očistě zdravotní. Jednak děláme tu zevní očistu, to je ten první krok ke zdravému tělu, o tom už tady Jana, myslím, hovořila, tak já to jenom tak přeletím, že čistí se pomocí těch kanálů, které jsou v kůži, v plících, v ledvinách, vychází ty odpadní látky z našeho organismu. Můžeme použít různé metody, že jednak je tady každé ráno ta sůl ve čtvrtě vlažné vody, že to je ta Glauberova, ta Epsom sůl, že kde je ten síran sodný, vápenatý hořec, že popíjet denně 4 litry té alkalické šťávy. No a ta citrusová šťáva, to je velice dobrá metoda. Myslím, že jste tady už o tom hovořili, že se tím nemusím dopodrobna zabývat. Jenom a pro připomenutí, že to všechno očišťuje. Ten půst má směřovat k tomu očištění. To, co nás dělá nemocnými, je zanečištění organismu. Různé ty škodliviny a takové ty různé jedy, které se potravinami, nápoji dostávají do organismu, to potřebujeme dostat ven. Takže já si myslím, že nemusíme se tím zabývat, že? Protože jsme přijali jak ty citrusy, tak také citrony, pomeranče, dohromady jsme to ještě doplnili 2 litry vody, takže máme 4 litry kvalitní s vysokým obsahem vitamínu, speciálně vitamínu C, že takový roztok, takovou šťávu, která má opravdu velice blahodárné účinky na náš organismus. Vidím, že si píšete 4 velké nebo 6 středních grepů, 2 anebo 3 menší citrony, dostatek pomeranču, a takže to dohromady máte 2 litry koncentrované šťávy, dodáte další 2 litry vody, takže dohromady 4 litry. 1/4 litru citrusové šťávy pijte půl hodiny poté, co jste vypili ten solný roztok. Dále pijte sklenici šťávy každé půl hodiny, dokud nespotřebujete celé množství, a to 4 litry té alkalické té šťávy. Večer si uděláme nálev klizma na výplach střev. Použijte 2 litry vody, do které jsme vymačkali 2 citrony. Chtěl bych tady dodat, citron, to je zázrak. Citron bychom měli dávat do každé potraviny. Podle jedné studie se zjistilo, že citron je 10 000krát účinnější než cytostatika. Tak to je opravdu velice silné slovo. Že některé ty studie byly zatajeny, protože by ten farmaceutický průmysl přišel o tučné zisky. Že? Ale my jsme tady proto, abychom si toto nějak tak ozřejmili a nějak si to znovu uvědomili. Že? Takže toto je velice dobrá očista. No a tady, jak tady máme ještě další
věci. Tím bude z těla odstraněno 12 litrů otravných látek a nahrazeno 12 litry alkalické šťávy. To urychlí znovu nabití alkalické reakce organismu. Čtvrtý den začnete pít zeleninové šťávy a jíst syrovou stravu. Dále pokračujte s čistě rostlinnou stravou. OK. Jaký to má vliv? Prevence vážných onemocnění. Je to prevence předčasného stárnutí. Urychluje novou tvorbu buněk. Je to regenerace krvetvorby. Zlepšení celkového zdravotního stavu. Víte, posty, při postech se velice dobře cítíte. Aspoň já, když jsem se postil. Víte, paměť funguje tak dobře, že jsem se naučil věci, které by mi jinak trvaly možná týden za den nebo za docela kratší dobu. Že paměť je velice čistá a velice bystrá. A vůbec celkově se cítíte tak lehce a tak odlehčení. Jo? Že je to, to mnozí lidé vůbec neví, lidé z toho mají strach. Ale ve skutečnosti, kdyby to zkusili, aspoň třeba 3 dny nebo 1 týden, to skutečně stojí za to. Víte? A to se budete velice dobře cítit. Jsou dále ještě jiné očistné kůry, jako kůra aloe vera, nebo kůra zeleninovo-ovocná, kůra s javorovým syrupem, kůra z aktivního uhlí, že? To je všechno možné. Tady nejsou ty kůry. Kůry pročistí ledviny, trávící trakt, trávícího traktu žlázy a buňky celého těla. Zbaví vás odpadu, usazenin v kloubech i ve svalech. Zlepší se funkce nervu, jak už jsem řekl, bude vám to velice dobře myslet. Ne? Některé náročné věci budete řešit daleko snadněji. Ne? Čistí zanesené cévy, zlepší kvalitu krve a omladí organismus. Působí proti akutním i chronickým problémům. Kožní problémy, zahlenění, alergické problémy ustupují. Ne? Je ta celá řada dobrodiní z těch očistných kůr a z těch očistných půstů. Doprovodným efektem je ztráta tukové tkáně. Organismus také přestává zadržovat nadbytečnou vodu a to rovněž způsobí úbytek hmotnosti. Zda přiberete, záleží pouze na stravování. Ukončení kůry je pravým okamžikem pro změnu jídelníčku. Tučné, sladké či těžké pokrmy totiž zpočátku vůbec nepřijímáme. Velice moc také záleží, jak budete přecházet z půstu zase zpátky na stravu. Důležitá je příprava. Já jsem si na to dal opravdu velice dobrou přípravu. Přecházel jsem z té běžné stravy na vegetariánskou stravu, pak na sýrovou stravu, pak na ovocnou stravu a pak teprve jsem nastoupil ten půst dlouhodobý. Takže jsem postupně ten organismus navykal na to, co přijde. A potom také zpětně, že když začínáte jíst, tak je velice dobré postupně ty žlázy znovu zatěžovat. Že? Nic najednou, protože to by mohlo ten organismus poškodit. No. Tady je mnoho psání. Já bych se tomu moc nechtěl věnovat. Je tady o té javorové kůře napsáno. Že? Používejte pouze pravý 100% javorový syrup. Nejlépe v biokvalitě. Javorový syrup obsahuje vyvážený poměr dobrých, špatných cukrů a rozhodně nesmí být zaměněn za nějakou náhražku javorového syrupu
doslazovanou cukrem či glukózovým syrupem. Čím tmavší javorový syrup, tím lepší. Nejvhodnější je takzvaný grade C a grade ten stupeň D, je již příliš chuťově výrazný pro většinu lidí. Javorový syrup dodává minerální látky, sodík, dráslík, vápník, hořčík, železo, fosfor a vitaminy skupiny B. Ten kajenský pepř je vlastně druh mleté pálivé papriky. Usnadňuje trávení a odhleňuje čištění organismu. Během kůry je důležité napomáhat organismu v čištění. I když nekonzumujete tuhou stravu, měli byste jít na velkou stranu minimálně dvakrát denně. Tak se tělo nejlépe zbavuje odpadních látek. Čím lepší je eliminace odpadních látek, tím účinnější je hladovka. K tomuto účelu je vhodné pít bylinný čaj s... Co tam je ještě napsáno? OK. Takže víme totiž, co, kdy a kdy bude následovat. Když děláme ten ozdravný půst, tak se na to připravujeme a vlastně víme, co bude následovat. Z literatury a z konzultací s lékařem, s přáteli, víme, co nás vlastně čeká. Tak se už mentálně, psychicky na to dobře připravíme. Co bych chtěl ale předeslat? Půstem je už vynechání jednoho jídla. Zvláště, když vynecháte večeři, nevím, jak je to u vás, ale většina lidí v Bangladeši mají těžkou večeři, hlavně v těch bohatých rodinách, v pozdních nočních hodinách. Častokrát před půlnocí, že celá rodina čeká, až otec konečně přijde z práce domů a teď prostě to nejhlavnější těžké jídlo se konzumuje. Je? Takže když vynecháte takové jídlo, uděláte velice dobře. A případně, když to přesunete na ráno, že? Protože to anglické slovo breakfast má dvě slova, break a fast. Break znamená skončit, zlomit, že? Skončit a fast znamená půst. Takže půst, který trval, že už možná to poslední jídlo doporučujeme nejméně 4 hodiny před spánkem, takže dejme tomu v těch 6-7 hodin, nejlépe v 6, poslední jídlo. A teď je nejméně 12-13 hodin postu na snídani, když ji máte v 6 nebo v 7 hodin ráno, že? Tak to je ten break, ten fast. Teď to prostě ukonč, těch 13-14 hodin postu a teď si dopřej tu vydatnou, plnohodnotnou, kvalitní královskou snídani, kde by neměly chybět všechny ty výživné látky. Takže to je velice dobré. Víte, vynechání jednoho jídla je velikým dobrodiním. Možná ještě bych se vás chtěl zeptat, kolikrát denně jíte? Kolik, prosím, 4krát? Někdo 5krát? 6krát? Je tady někdo, kdo jednou? Od rána do večera. Mnozí lidé, žel, popojídají, stále něco popojídají, to je tak řečeno v uvozovkách jednou za den. Ale kolikrát za den je to nejzdravější a nejzdravější jíst? 2krát. Ano. 2krát denně, to je to pro většinu lidí, že jsou výjimky, lidé nemocní, lidé s cukrovkou nebo s nějakými jinými metabolickými nemocemi, anebo děti nebo dospívající, když jsou v pubertě, že? Anebo matky, anebo gravidní ženy, že? Anebo lidé, kteří těžce pracují manuálně a mají velký energetický výdej, že? Tak ti taky potřebují
přijmout zase zpětně to, co ztratili, to, co vypotili, je? Ale pro většinu lidí, a myslím si, že možná až na malé výjimky pro většinu z nás, dvakrát denně jíst je to nejlepší. Je? Já se o to snažím už léta, je? A mnoho dnů jím pouze dvakrát, je? Ale někdy, víte, večer jsou některé návštěvy, a které mi neumožní to tak nějak striktně dodržovat, ale sám na sobě to mám už odzkoušeno, že to mi nejlépe prospívá. Je? A je to skutečně nejlepší, protože mezi ráno potřebujeme, že takovou dobrou snídaní, je, která by měla obsahovat až jednu polovinu té celkové denní dávky potravin, takže už potom máme jenom na odpoledne a dokonce až 2/3, což by bylo ještě lepší. Potom potřebujeme minimálně 5-6 hodin času na to dokonalé vytrávení, je, a na přípravu na to druhé jídlo, je, a to už to už je odpoledne, je, kolem těch 2-3 hodin. No a teď jíst další jídlo za 6 hodin, no to už je 8-9 hodin, to už je příprava na odpočinek a je velice dobré, když jdeme spát a naše zažívací orgány jsou prázdné, jako myslím žaludek, je, aby také načerpal dostatek síly a mohl být připravený a ráno, když se probudíte, tak máte ten organismus i ty zažívací orgány připraveny na dobrý příjem. Proto si myslím, že pro většinu z nás, když se rozhodneme upustit jednou, dvakrát, třikrát týdně, pětkrát týdně od těžké večeře, to je obrovské dobrodění. Váš žaludek vám bude děkovat. A bude vám blahopřát, řeknu, jakého dobrého pána mám. Já ti tak děkuji. Dáváš mi klid, relaxaci, mohu se pořádně vyspat, odpočinout si a já ti budu za to dobře sloužit. A já ti budu dobře pracovat, že? Je to velice dobré. Mnozí lidé švíhají po tom žaludku non-stop 24 hodin a 7 dnů v týdnu. Dejte mu taky dovolenou, že ať si chudák odhrechne, že ať má taky relaxaci a zvesílí. Odpadní splodiny se dají odstranit pitným režimem. Klistýry, masáží, dechovými cviky, sprchou, pohybem. Tak to může tělo hladovět 30 až 40 dnů bez projevu autointoxikace. Že? S tím mám taky osobní zkušenost. Častokrát si dám jeden den jenom s vodou. Je? A nebo s vodou s citronovou šťávou. Je? To je velice dobré. Během týdne si vyberte úterý nebo středu nebo čtvrtek. Někteří postí v pátek. Je? Jeden takový den na šťávách. Když už tak jste hodně tak třeba na ovocných šťávách nebo ředěných ovocných šťávách. To je velice dobrý odlehčovací den a uvidíte, jak i ten organismus se bude daleko lépe cítit, že i vy se budete daleko lépe cítit. Je to opravdu velice dobré takový odlehčovací den, ve kterém můžeme dát tomu našemu tělu a vyčistit ho, propláchnout ho, aby všechny ty škodliviny, toxické látky se mohly vyplavit ven. Je? My jsme více špinaví uvnitř, než na povrchu. Je? My se sprchujeme a myjeme dvakrát, třikrát denně, že teď, když je horko, možná i vícekrát. Je? Takže ten povrch našeho těla je docela čistý. Ale uvnitř, sprchujme naše tělo uvnitř. Jak je to jenom možné? Víte, v Bangladeši ráno já vypiju 2 litry vody jenom co se probudím. Je? Protože, rozumíte, tam je takové podnebí, je? Každý den a ještě větší vedra. Takže se daleko více vypotíte, je? A potom v průběhu dne pijí další sklenice vody, je častokrát s citronem, protože to je nezbytné, to je potřebné. Tady je
chladněji, no tak tady se třeba tolik není třeba, ale myslím si, že ty 2 až 3 litry vody každý z nás během dne potřebuje. Endogenní výživě ze zásob těla se organismus přizpůsobuje postupně až do 4. dne hladu. Tato výživa propukne od 6. dne. Okay? Takže játra přestávají glukózu asimilovat a zpracovávat, naopak ji vyrábějí jiným způsobem, že glykogenolýzou anebo ještě glukoneogenézou, že vznikají někdy ketolátky, musíme to vyplachovat, odstraňovat, že první až druhý den hladu se vyčerpají zásoby glykogenu, v krvi se hromadí kyselé produkty, spalování tuku, mění se nálada, někdy přicházejí bolesti hlavy, ale já jsem žádné bolesti hlavy neměl. Slabost, to se může stát, ale zpočátku to vůbec nepociťujete. Je třeba dobře dýchat, sprchovat se, přijímat klizmata, dobře pít, udržovat hygienu, že? Protože i pory odchází toxické látky. Je? Ty škodliviny z té tukové tkáně se uvolňují a odchází z těla ven. Příznaky lehké autointoxikace s plodinami tuku mohou trvat do 10. dne hladu, pak zmizí. Organismus překonává acidotickou krizi a přizpůsobí se autogenní výživě. Vyrábí z vlastních tuků a bílkovin glukózu, cítíme se lépe, nesmíme přijmout ani cukr v čaji. Že? To je prostě takový jiný způsob získávání energie z našeho vlastního organismu. Že? Že? Tak se vyrábí se glukóza z tuku a z bílkovin. Že? Klesá imunita, sideropenická anémie se může objevit, sklon k otokům, klesá vnitřní a zevní sekrece, trpí sliznice gastrointestinálního traktu. Že to jsou některé příznaky, které se nemusí projevit. Je? Že já jsem osobně nic takového, takovým věcmi netrpěl. Osteoporóza, stoupají stresové hormony a klesá inzulin, klesá sodík, draslík, hořčík, kalcium a chlor, roste hypoosmolarita, séra, klesá tlak krve, vzniká spavost, malátnost, kolapsy. Já jsem při tom postu normálně chodil do práce, normálně jsem pracoval, ošetřoval jsem pacienty, já jsem nepociťoval žádné nějaké zvláštní slabosti nebo něco. Ke konci už potom ano, pochopitelně, ale během těch prvních 2-3 týdnů to vůbec nepoznáte celkově na té fyzické síle. Teď, jaké jsou formy hladovění, jak už jsem předeslal, jednodenní půsty, jedenkrát za týden, to je velice dobrá věc. Je. To vůbec ani nepoznáte, je. A je to opravdu velice kvalitní. 3denní půsty, jedenkrát za měsíc, to je také velice dobré si udělat. Je. A během těch 3 dnů, jak už máme tady celou řadu různých receptů, když zrají hrozny, je dobrá hroznová kůra. Je. To jsem taky už udělal několikrát, je, když po 0,5 kg nebo po 20 dekagramech si to rozložíme, ty 1,5 kg nebo 2 kg během dne, je, a tím se velice krásně ten organismus pročistí. Hroznová šťáva očišťuje krev, je, a vyplavuje všechny ostatní věci. Kromě toho ještě pijeme vodu, že, aby se to ostatní všechno vyplavilo. Týdenní a 14denní posty, jedenkrát za 3 až 6 měsíců, to můžeme taky vřele doporučit, že jednou za 0,5 roku jednotýdenní post, že to, když se na to dobře připravíme ve vhodnou dobu, může opravdu velice prospět našemu organismu a také přispět k zlepšení z našeho zdravotního stavu. Půsty delší než 2 týdny by měly probíhat
pod lékařskou kontrolou. Neměli by však přesáhnout dobu delší než 40 dnů. Opravdu to ne. Já osobně bych nedoporučoval posty delší než 3 týdnů u výjimečných organismů na ten měsíc. Že? Protože to jsou ještě pořád, ten druhý, třetí týden se totiž velice dobře budete cítit. Že? Když se na to dobře mentálně připravíte. Že? No. Pusty nejsou dobré v době závažných infekcí, jako tuberkulóza, zvýšené funkce štítné žlázy, onemocnění centrální nervové soustavy, při cukrovce, metabolických chorobách, těhotenství, při kojení, při psychických poruchách, při chemoterapii, radioterapii u dětí, že v takových různých krizových situacích anebo některých situacích to není dobré. Teď je velice důležitá otázka. Využívat tělo přednostně při hladovce živiny z nádoru. Já jsem osobně nečetl někde nějakou studii, která by odpovídala nějakým lékařským výzkumem na tuto otázku. Já bych se chtěl zeptat doktora Jochena Havlíčka nebo jiné lékařů, kteří tady jsou, jestli znají nějaký výzkum lékařský, který by na základě výzkumu mohl potvrdit, že tomu tak je. Že během hladovky organismus nejdříve sahá na nádorové buňky a rozpouští je. Já třeba tomu věřím, že? Protože jsem četl o tom hodně a celá řada lékařů to potvrzují, že tomu tak je, ale nikde jsem to nějak tak nečetl, že by to bylo lékařským výzkumem oficiálním potvrzeno. Ale na sobě sám vím, že takové ty buňky, které jsou nemocné, slabé, nabourané, no ty prostě se vyplavují. Že? Když se měli nějakou uzlinu nebo něco, to prostě vymizí. Že? To se vytratí během toho půstu. Že? Takže na základě té osobní zkušenosti mohu říct, že to je pravda. Že? Ale nemohu to nějak doložit nějakým oficiálním medicínským výzkumem. Teď jsou takové určité fáze půstu. První 2 až 3 dny máte takovéto kručení v břiše, zvýšené slinění, špatná nálada, bolesti hlavy, žízeň, ale to nemusí být. Já jsem to třeba nepociťoval. Pak před 3., 4. den zvýšení acidózy, hlad se zmenšuje, větší žízeň, ale připijete, já jsem hodně pil, že vody a různé také i šťávy a hlavně bylinné čaje. Bolesti hlavy já jsem osobně žádné neměl. Závratě možná to záleží taky na tom člověku, že každý je jiný. Acetonový pach z úst, to jsem taky neměl, ale to může být. Povlak na jazyku. Pak je 5. až 10. den překonávání acidózy, lepší se nálada, a slabost, stadium končí vlčím hladem. Organismus si zvyká na autogenní výživu a cítíme se lépe. 2., 3. týden, to se cítíte skutečně, jako kdybyste měli v uvozovkách křídla. Cítíte se velice dobře. Je? A zvláště i v té psychické oblasti, já bych tady to dodal, že tady je napsáno, že se cítíme lépe. Skutečně to je velice dobré. Je dobré mít taky i takový duchovní nebo vzdělávací program. Já jsem při tom půstu studoval hodně věcí jsem se naučil z paměti a velice snadno. To, co mi dříve trvalo dlouho, tak to šlo velice snadněji. Že pak je dochází k té regenerační fázi po půstu. A ještě bych dodal k tomu, během toho půstu se postupně ty škodliviny uvolňují, že? A takže jednak ztrácíte váhu, pochopitelně, že? Ale prostě ten organismus je čistší a čistší. Že? A to je vlastně i taky jeden z těch důvodů, pro který to děláme, aby ty přirozené mechanismy, které ten organismus má k
tomu ozdravění, že? Aby se mohli plně uplatnit a zapojit, aby prostě k tomu ozdravění mohlo dojít. Že? Pak jsou ty fáze regenerační, fáze astenická, první až třetí den po půstu nás nasytí i malé porce jídla, ale záhy přichází silný hlad a žízeň, nálada je proměnlivá. Fáze intenzivní regenerace trvá 7 až 21 dnů, chuť jídlu slábne, jídlo přestává být středem pozornosti, sklidníme se, vše se vrací k normálu. My víme z Bible, že Pán Ježíš se postil. Jak dlouho se postil? 40 dnů, že? A potom pocítil silný hlad, že? Ten organismus už byl, se blížil k té hranici přežití. Protože on navíc ještě nepil, že? On nejenom, že se postil, ale taky nepřijímal žádnou tekutinu. Já jsem normálně pil, že? Takže to je úplně jiná situace. Ne? Ten jeho organismus byl opravdu vyčerpaný do krajnosti. Ne? A jak tam čteme dál, že anděle přišli, aby mu pomohli to vůbec přežít. Ne? My víme o jiných lidech, kteří se tak dlouhodobě postili. Ne? Jako byl třeba Mojžíš, anebo Eliáš. Že? Že? Nebo Eliáš měl takový speciální druh, velice omezeného druhu jídla. Že? A takže vidíme, že, to ne, že už před námi mnoho lidí pomocí toho postu také měli speciální zkušenosti. Že? A jak víme, že i z Bible. Zástanci půstu říkají, že polovina našich buněk je v optimální činnosti. Jedna čtvrtina odumírá a jedna čtvrtina roste. Stárnutí prý závisí na rovnováze těchto dějů v našem těle. Hladovka působí rozpad starého, nepotřebného a podporuje tvorbu růst nových zdravých struktur. Toxických látek se v těle začíná zbavovat a po třech dnech hladovění. Do té doby jde spíše jen o vyprázdňování. To je pravda, že ty první 3 dny to se zbavujeme toho odpadu, toho garbiče, toho smeti a toho skutečně všech těch zbytečných a toxických věcí. Že? Ty 3 dny hladovění to není žádný problém. Že? To si každý z nás klidně může zkusit. Tam není třeba u toho nějak zvlášť se konzultovat s lékařem. To je taková ta očistná kůra. Adaptační mechanismy a alternativní metabolické cesty jsou stále nedostatečně vysvětleny a pochopeny. Proto má léčebný půst i nadále své zastánce i odpůrce. Nejlépe je si to sám vyzkoušet. Sám nejlépe na sobě, když začneš s jedním jídlem, těžkým jídlem, kterého se vzdáš, že? A místo toho se napiješ 0,5 litra vody, uděláš daleko lépe, že? A když potom si třeba vybereš jeden den v týdnu a dáš si třeba takovou vodní kůru, že? Anebo takovou kůru s ovocnou šťávou, že tak zkus vypozorovat, jak ten tvůj organismus na to reaguje, že? Jak se přitom cítíš, že? A podle toho případně, jestli máš nějaké problémy, konzultuj to hned se svým lékařem nebo někým, o kom víš, který má v tom bohaté zkušenosti. Je? A tak nějak potřebujeme být lékaři sami sobě. To je nejlepší, víte? Potřebujeme rozumět našemu organismu. To je nejgeniálnější výtvor na této planetě. Nic není tak dokonalého, tak nádherného, tak složitého a tak dobrého, jako tvé vlastní tělo. To je tvé bohatství. Ne to, co máš v bance a nebo v garáži. To není tvé bohatství, to se rozpadne, to je garbič. Ale to, co máš tady, teď sebou, to je tvé bohatství. A jestliže to dokážeme použít, rozvinout, nechat to všechno působit, no tak to je něco, co má smysl o tom hovořit, že o tom diskutovat, jak to
udělat. Švédské pochody, co to je švédský pochod? To jsou lidé, kteří se rozhodli k půstu a při tom postu chodí, jdou, že dlouho, že ne jeden den, dva dny, ale oni jsou konány pod lékařskou kontrolou a ukázali, že řízené půsty se nevylučují ani s přiměřenou fyzickou zátěží. Krevní oběh se urychlí a tělo se snáze čistí. Ne? Takže chůze, dostatek tekutin, dostatek vody, že třeba s ovocnými šťávami a teď jako pohyb, no, tak to jsou opravdu venku, kde je přístup čistého kyslíku, kde taky svítí blahodárné sluneční paprsky. No co si můžeme přát více? Že? To je opravdu nádherná dovolena. Ne? To je očista. Tady máme příklad praktického provedení půstu. 2 až 3 dny před půstem jí střídavě jen ovoce a zeleninu. Den před půstem ricinový olej, místo večeře klistýr, nebo olej zapijeme heřmánkovým čajem. V den půstu si ráno dáme 1 šálek vlažného bylinného čaje, z máty, heřmánku, šalvěje či šípku. Dopoledne 1 sklenici citrusové šťávy zředěné vodou 1:1, v poledne 1 sklenici šťávy z mrkve, celeru, cibule, česneku či porku, zředěné opět vodou 1:1, odpoledne opět bylinný čaj, 1 šálek, večer zase 1 sklenici ředěné ovocné či zeleninové šťávy a ve 21 hodin heřmánkový klistýr. Někteří dávají večer zeleninový bujon ze 2 brambor, 1 sklenici nakrájené mrkve, 1 sklenici červené řepy nebo kousku celeru i znatí, petržele a 1 cibule. To vše se dá do 0,5 litru vody, nepatrně osolí, váří 1 hodinu na mírném plameni, 0,5 hodiny se to nechá stát, slije se tekutina a vlažné se pije. Bylinné čaje se mohou volit také podle základního onemocnění. Dostatečně pijeme vodu. Že tak to je jedna ukázka, jedna možnost, jak provést takový praktický půst. Je. Co je důležité dostatečně pít? Je. Stále se s tím setkávám u nás i v zahraničí. Lidé velice málo pijí. Já se často ptám, řekni mi, kolik sklenic vody si dneska vypil? A je večer a lidé mi říkají někteří 1, někteří 2, že někteří mi ukážou 5, no ale to velice výjimečně. A jaké sklenice? Takové sklenice? Nebo větší sklenice? 0,1, 0,2, 3 decilitrové, 4, kolika? Že? A takže dostatečně se sprchovat. Že? Protože se vyplavují spóru, také i ty nečistoty. Vyplachovací ústa, držet dutinu a hygienu dutiny ústní, dýchat správně zhluboka, takže pohyb je velice dobrý, masáže, cvičení, není nutné ležet, samozřejmě, že klistýry, to je velice důležité. Víte, ve střevech, ani to nevíte, tam je hrozně moc odpadu. Tam je hrozně moc smradlavých, velice špatných věcí. Ne? A je velice těžko je dostat ven. Ne? Ne? Někdy to není jednoduché. Oni se soustavně vstřebávají. Ty toxické látky se znovu a znovu dostávají do krve. Zaště lidé, kteří trpí zácpou, a vím, že mnoho lidí trpí zácpou, takže to, co už mělo být dávno z těla ven, vás otravuje. Ne? A dostává se znovu do těla, irituje a dráždí nervovou soustavu. Pak jste nervózní, nemůžete spát, necítíte se dobře. A to je všecko, protože ve střevech je odpad, hrozně škaredý odpad, který je třeba vyplavit. Proto, když pijete ráno, se napijte, někdy je dobré po ránu, okamžitě po probuzení, anebo po modlitbě, po meditaci, že potom duchovní inspiraci, se napijte, a zkuste třeba i trochu více vody, ne najednou, jako tak to pustit prostě, jak se říká, z krku do krku, tak ne, ale po doušcích, ale třeba během 0,5 hodiny vypít třeba i ty 2 litry, nebo ten 1,5 litr.
Jo? A to uvidíte, to dostanete, možná vás to požene na toaletu, ale tím se podráždí ze žaludku to zakončení tlustého střeva, ta peristaltika střev se urychlí, že? A vy se vyprázdníte. Že? A takové ty škaredé věci z vás pěkně vylezou ven. A když i ani to nepomůže, tak potom klistýry, i když klistýry jsou velice dobré, ne často, ale čas od času je přijmout. Měnit častěji prádlo, oděv, povlečení, myslíte na své okolí. No a potom, když přecházíme na normální stravu, první den ráno jedno jablko, na oběd zeleninový salát, večer šťávy, druhý den ráno 12 hodin namočené sušené švestky či fíky a sníme to i s tou vodou, na oběd zeleninový salát, večer dvě jablka, mezi tím eventuálně zeleninový bujon anebo šťávy. Třetí den přidáme přechod zimu dní jeden bílý jogurt a pár jader mletých ořechů. Čtvrtý den přidáváme tmavý chléb, rýži, kukuřici. Pátý den vegetariánská strava. Bylinné čaje podle základního onemocnění. Řádně koušeme, jíme pomalu, že? Proto potřebujeme zdravý chrup. Pokud nemáte, přijďte na naši zubní kliniku v Dáce. Rádi vás uvítáme a ošetříme. Navíc vás ještě provedeme bengalskou krajinou a prožijete zkušenosti, jaké jste doposud neprožili. To vám garantuji, že? A přijedete zpátky domů novými lidmi a budete si tak vážit obrovských vymožeností a bohatství naší země, že? Teda oplývá vším dobrým a lidé tady na to brblou, ale nevědí, že miliony ba miliardy lidí nemají zdaleka takové výhody, takové vymoženosti a takový blahobyt, jaký máme tady. Půst je velmi vhodný také tehdy, když chceme přejít na zdravé stravování. To znamená z té masité stravy na tu vegetariánskou stravu, na tu rostlinnou stravu. Že? Že? I v tom je hodně, o tom můžeme diskutovat. Také se musím často postit, říká tady tato mladá dáma. Půst prospěje vašemu fyzickému i mentálnímu zdraví. Že? A pokud netrpíte nějakou závažnou nemocí, já bych řekl, že tomu mentálnímu zdraví ještě více, než tomu fyzické, i když to fyzické taky. Samozřejmě, váš organismus bude pročištěný. A tady ti chudáci, trochu jsme to s tím půstem přehnali. OK. Poraďte se o vhodné formě půstu se svým přítelem, který má v tom zkušenosti, se svým ošetřujícím lékařem, že a proč ne být očištěný, že proč ne mít lepší náladu, proč ne, aby ta naše mozkovna, ta naše nervová soustava, ta naše zažívací soustava nebyly uvolněny od balastu karbičových věcí a takových nepříjemně pachnoucích věcí svinstva. Ať prostě žijeme takovým ozdravějším, novým způsobem života. Já se proto plně tak nějak přimlouvám. Pane, v Biblii čteme, ať už jíte, nebo pijete, nebo cokoliv činíte, všecko čiňte k Boží slávě. Že můžeme, já bych raději otevřel diskuzi, protože si myslím, že máte teď celou řadu otázek. Jsem rád, že i tady je doktor Jochen Havlíček, který má s tím taky velké zkušenosti a myslím, že i celá řada z vás. Takže můžeme se o tom rozdiskutovat, že jaký půst, jak dlouho, co přitom, že jaké zkušenosti máte osobně. Je tady někdo, kdo se postil delší dobu? Ano. Já už jsem byla v let, cítila jsem se 100 leta po svatbě první dcery. Já jsem týden díla toho, tam k nám jezdila brinkářka zeleninové šťávy. Ano. Tak, úžasné, já jsem se cítila fakt o 10 roku mladší, to bylo úžasné, já jsem nevěděla co, jak, nebo ale to jsem nejedla nikdy, nebo zeleninové šťávy, to bylo to perfektní. Ano. Ano, děkuji za tu zkušenost. Prosím, ti neschledu.
Týden? A po třech dnech jsem cítil takové prostě myšlenky, jestli mi prostě kreativní myšlení jsem měl. Když jsem četl Bibli, tak jsem prostě jsem věci lépe pochopil po třech dnech. A po třech dnech jsem už ani to jídlo už takhle ta chuť a takhle oslábla a to hladovění, že už jsem nepotřeboval to jídlo tolik. Už jsem prostě viděl, tři dny jsem viděl prostě, že člověk má největší závislost na jídle. To je člověka největší závislost a to, co ho vlastně někam snižuje. A potom jsem viděl, že to uvolnění po těch třech dnech, že vlastně i bez toho jídla to jde a že to je lepší ještě. Ano, děkuji. A to je pravda. Víte, jsou lidé, kteří mají smysl života v jídle a pít. Tak prosím vás, to je skutečně velice nedobré. Nežijeme proto, abychom jedli a pili, ale jíme a pijeme proto, abychom plnohodnotně a kvalitně žili. Je to tak? Je. A taky proto jsme i tady. Je. Myslím, doktor Havlíček by chtěl něco říct? First I want to commend him for this excellent lecture. První bych chtěl říct za tuto nádhernou lekci. When I was about 17 years old, working in construction. Když se mi bylo 17 let, tak jsem pracoval na konstrukci. I was also studying different books on natural medicine. Já jsem také studoval různé knihy o medicíně. And I read about fasting. A taky jsem studoval o postu. And decided to experiment on myself. A taky jsem se rozhodl, že to zkusím sám na sobě. So I fasted 10 days with heavy work. A tak jsem postil 10 dnů s těžkou prací. And that was no problem. A nepocitoval jsem žádné problémy. The first 3 days I had a little bit shaky knees. První 3 dny se mi trochu klepaly kolena. But that went over. A pak se to zmizelo. Later, when I was already in medicine. Později, když jsem studoval medicínu, I took another course. A tak jsem absolvoval jiný kurz, jiný seminář. And I had to fast for 3 weeks. A tak jsem postil 3 týdny. And I crossed all these different phases that you heard. A tak jsem to, co jsme teď slyšeli, ty stádia, jsem absolvoval. But I lost about 5 kilos. Ztratil jsem zhruba 5 kilogramů. And I did not regain them. A nezískal jsem je zpátky. And the professor said. A náš profesor řekl, that slim people do not have enough reserves. Že hubení lidé nemají dostatek rezervy. Because the body first uses the reserve of the sugars. Tělo nejdříve používá zásobu cukru, then fat, and at the end the protein. Potom sahá na tuky a nakonec na bílkoviny. So if you have enough reserves, pokud máte hodně tukové tkáně, there will be no problem of fasting a week or two or three. Že byste postili 2-3 týdny. But it's always good to have this alkalinizing juices. Ale je velice dobré používat ty alkalické juicy, which I did not have. Které já jsem nepoužíval. Okay, that's my experience. Okay, jo, děkujeme. Thank you very much for your experience. Okay. No, prosím. Štíhlí lidé by měli maximálně 3 dny držet ten puls, to ne déle. Prosím? Štíhlí lidé by měli držet krátko dobrý puls. No, já se taky přimlouvám k tomu, že lidé, kteří nemají moc té tukové tkáně, jak vidíme na doktoru Jochenovi, možná mě říknete taky něco podobného, že? Ale já jsem nikdy neměl nějaké přebytečné kilogramy a přesto jsem tě 6-týdenní půst absolvoval a mohu na sobě říct, já jsem ztratil zhruba 12 kilo, je, takže jsem byl ještě štíhlejší, je, ale mohu říct, že to skutečně bylo, nebylo, já toho vůbec nelituji, iba naopak, já jsem moc vděčný, že jsem mohl tuto zkušenost mít. A short fast is always recommendable. Krátkodobý půst je vždycky doporučení hodný. Most people get sick because they overeat or eat the wrong things. Mnoho lidí je nemocných, protože se přejídá
a navíc ještě jedí škodlivé potravy. Those digestive organs need some rest. Naše zažívací orgány potřebují odpočinek. So in our lifestyle centers we usually start with a short fast or juices. Proto v našich ozdravných sanatoriích a institucích začínáme s těmi nemocnými pacienty s těmi krátkodobými ozdravnými půsty. And of course the pure strict vegetarian diet comes after that. A potom pak následuje taková ta čistá rostlinná vegetariánská strava. And as he said, when you have a long fast and start eating, start slow. A když se postíte dlouhodobě, že ty 3-4 týdny, tak potom musíte postupně zase se vracet zpátky, že ne najednou. Thank you very much. Děkujeme moc pěkně. Prosím, další otázka. Já vůbec nepochybuji o tom, že to všechno je pravda, co jsme slyšeli, ale můj dotaz je, může si člověk, který pracuje jakoby manuálně, teda jakoby těžce, nebo prostě manuálně pracuje, po dobu té své práce tento půst dlouhodobě realizovat? Ano. Je to vůbec únosné pro člověka, který teda jakoby fyzicky tvrdě manuálně pracuje? Ano, děkuji za tu otázku. Jak jsme slyšeli, doktor Havlíček 10 dnů pracoval, 10 dnů se postil a přitom pracoval na konstrukcích domu. Že? Já osobně bych se přimlouval za krátkodobější půsty pro lidi s větší fyzickou námahou, že? Protože tam je ten výdej energeticky vyšší. Záleží také hodně na tom, je-li to člověk, který má hodně té tukové tkáně, že? Protože já znám lidi, kteří mají třeba přes 100 kg, že? A třeba i pracují fyzicky, že? Pro ně se postit celkem je velice blahodárné. A potom taky záleží na té aktivitě, nakolik oni, kolik, že, jak namáhavě fyzicky pracují. Že. Takže ano, takže asi toto myslím, že bychom potřebovali jednat individuálně s každým člověkem zvlášť, že, podle jeho situace. Ano. Já bych se chtěla zeptat, jestli při tom půstu brát léky, nebo ne. Mně se stalo, že jsem si vzala léky a postila jsem se a bylo mě potom k večeru tak špatně hrozně, že to... Ano. Děkuji, to je velice důležitá otázka, že? Prostě u lidí, kteří mají léky a kteří jsou teď v té péči lékařské, tam musí být konzultace s tím ošetřujícím lékařem. To je nezbytné, že? Bez toho nikdy se nepouštějte do půstu, aniž když máte nějaké onemocnění, berete medicínu, to je nezbytné, ano? Že ten lékař nejlépe ví, jestli vám to prospěje, anebo váš stav se zhorší. Zvláště lidé, kteří mají cukrovku, anebo jinou metabolickou nemoc, tak prosím vás, to neplatí, co jsem řekl pro ně. Že? To neplatí. To platí pro ty, kteří se rozhodují a kteří jsou relativně, že bez nějakých, když už tam je, někdo se rozhoduje pro tu Breusovou metodu a má třeba rakovinu, že? A teď se chce tohoto nádoru zbavit. Takže to je všecko nezbytné dělat ve spolupráci s ošetřujícím lékařem. OK? Tady byla další otázka. Já se chtěla zeptat, když člověk neví, že má třeba ledvinové kameny a dodržuje ten třídenní půst, jaké je nebezpečí, že by se mu ty ledvinové kameny třeba uvolnili, aniž by o tom nevěděl, jak potom teda tomu předejít, nebo jak vlastně to vzniká, nebo jestli se dají uvolnit, nebo nedají. Ano, to je nevelice dobrá otázka, že ten člověk, říkáte, neví o tom, že je má. No. Že? No, tak oni se mohou vyplavit, aniž by ono o to... A navíc ještě těmi tou vodou se mohou zmenšit. Záleží taky, o jaký druh těch ledvinových kamenů jde. Protože některé se mohou postupně zmenšovat, až prostě se mohou i uvolnit.
protože při tom půstu hodně záleží, abyste měli dobrou psychickou pohodu. Je? Abyste nebyli nějaké v mentální křeči, zabere to, nezabere to, jak to bude. Proto, že jako křesťané je velice dobré ten půst dělat, pokud jsme v takové té důvěře tomu našemu nebeskému Otci. Já vzpomínám na zkušenost jednoho muže, který dodnes žije. Já jsem ho slyšel mluvit, že dostal rakovinu pankreasu. Lékaři, on už byl tenkrát, měl kolem 60 let, a lékaři ho už nechtěli operovat, protože předtím prodělal několik dalších operací. A teď nakonec mu ještě přišli na to, že má rakovinu pankreasu. A tak oni už odmítli operaci a nějak ho tak připravovali na to, aby nějak dožil s tím nádorem. No a on před velkým sympoziem, tenkrát to byla lékařská konference v Žilině, on je z Bratislavy, on řekl, víte, jako křesťan, já jsem se modlil v tom smyslu, Pane Bože, já ti dávám můj život. Je-li to tvá vůle, abych žil, já ti budu velice vděčný, ale já přijímám to, co je z ruky tvé, a nějak se tím nestresoval. On to prostě přijal, on se tak nějak poddal tomu a začal tu Brojsovou metodu s těmi posty. Ten člověk žije do dneska. A to už je, to je na počátku, když byla revoluce, to je 90. léta. Já jsem ho teď nedávno potkal v Bratislavě. On je pořád, a já mu říkám, tak jak? No víš, já pořád mám takovou striktní vegetariánskou stravu, já na té syrové stravě, a když cítím, o, tak si to trošku ještě přiškrtím, že více piju. No a on žije do dneska, a to už je pravděpodobně 20 let, nebo možná, a nevím kolik. Takže skutečně to je cesta, která má zelenou. Dobře, další otázka? Se někdo hlásil? Ano, prosím. Jestli byste nám mohl stručně vysvětlit problematiku látkové výměny a jak to sám dát do pořádku. Ano, ano, děkuji. No to je na celou přednášku, že? Látková výměna neboli metabolismus, to jsou všechny ty biochemické pochody uvnitř našeho organismu. Když přijmeme nějakou potravu, která se teď rozmělní pomocí žeslín a tešťa v žaludku, dostane se do střeva a ze střeva se teď to vstřebává do krve, tak teď se to zpracovává, že? V játrech, ano, a to v těch dalších parenchymatózních orgánech. No a tomu říkáme všeobecně, to je ten metabolismus. Pokud tam to všechno funguje normálně, tak vlastně nemáte možnost onemocnit. Nemoc je většinou, když někde ta látková výměna je nedokonalá, nedostatečná. Když tam chybí nějaký enzym, nebo tam je nějaká překážka, když tam se nějaký ten orgán je oslabený, neplní tu svoji funkci v tom metabolismu tak, jak by měl, tak potom postupně narůstají třeba nějaké metabolity, nějaké škodliviny, které začínají komplikovat ten zdravotní stav. Takže snad jenom tak obecně, velice v kostce bych to vyjádřil. Nějaká další zkušenost, prosím? Znáte, já možná povím svůj jiný jazyk mluvit. Ok, já můžem pomáčit. Nevím, já měl taky doświadczenie, že zanim rozpocząłem pierwszy taki post, to przeczytałem książkę Leczniczała głodówka. Mam taką skuszeność, że jsem proczytał jedną knihu, we której jest popsany leczebny post. I tak postawem wiem, że ze 3 dni pociągnę głodówki. A tak jsem se rozhodl, że 3 dni budu hladowiec. Ale później się czułem gorzej, ale jak przeczytałem, że po 7 dniach będzie jeszcze lepiej, no to pociągnę tam jeszcze te 6-7 dni. Pak jsem se doczytał, że gdybych hladověl 7 dnů, že se budu ještě lépe cítit. A vtedy, to bylo kilka let temu, to neprovadím takového
obecnym czasem zdrowego stylu życia, czy no bardzo niezdrowy tryb życia, łącznie z jedzeniem, z ćwiczeniami i jednocześnie z używaniem alkoholu i innych spraw. A pak jsem měl takové období, kdy jsem žil velice nezdravě, jednak nezdravou stravu, alkohol a ještě nějaké nedobré cvičení. I vtedy zauważyłem, že strašný taký kryzys na mě přišel. A tak jsem zjistil, že se dostávám do takové velké krize. Jak skončilem, to zjadl podčas jednej prošiku chyba za 4 dní doslovně. Prosím? Jak skończyłem ten post, to miałem taki głód, że zjadłem chyba za 4 dni. To był 7 dni. Tak. A tak se rozhodl pro ten 7-denní půst, je? Po něm potom měl obrovský hlad. Wydaje mi się, że lepiej jest na początku spróbować jednodniowy post. A také doporučuji ze své zkušenosti taky jednodenní půst. No i dowiadywać się o takich wiadomościach praktycznych, łącznie z dużą ilością picia wody. Tak zauważyłem, że dobrze jest też używać podczas postu węgiel drzewny. A taky jsem zjistil, że je velice dobré během postu používat charcoal. Bo zauważyłem, że nieraz głowa zaczyna boleć, no i jak się wypije wody z węglem drzewnym, to ustępuje ból. Ano, dziękuję. A taky mě bolela hlava a když jsem vypil ten charcoal, tak ty bolesti hlavy ustoupil. I na dzień dzisiejszy to uważam, że to jest najtańszy środek leczniczy dla każdego z nas osobna. A i cudowny, dzięki Bogu. Dnes jsem zjistil, že to je nejlevnější, nejúčinnější léčebný prostředek pro nás. Díky. Začneme večeře dneska, bude večeře, zítra se uvidíme. Takže pokud není už žádná další otázka, čas nám vyprchal. Já vám moc děkuji za pozornost a myslím si, že máme o čem přemýšlet, máme dobrou motivaci a jak máme i v Biblii tu krásnou radu, žijme, ať cokoliv děláme, jíme nebo pijeme, dělejme to k Boží slávě. Jsme stvořeni k Božímu obrazu, že abychom měli ten krásný vztah, že lásky s ním a jeden s druhým. Takže vám přeji všem Boží požehnání, zdraví, sílu, dobrou inspiraci a dobré rozhodnutí. A dobrou chuť.